Dobrý den, vítejte u Linuxu pro začátečníky. Dneska jsem vám chtěl ukázat povýšení systému až na to, že nastala nějaká drobná chyba. Povýšení systému se hodí, když nechcete instalovat na novo systém, jelikož 13.10 skončila podpora Xubuntu a Ubuntu a dalším derivátům, tak jsem se rozhodl aktualizovat. Vyskočí vám takové hezké okýnko, dáte aktualizovat, vám tu proběhne nějaké ty poznámky k vydání a dáte přejít na vyšší verzi. Všechno normálně funguje, občas většinou funguje hezky, všechno se nainstaluje a bez žádných problémů, ovšem někdy se vyskytnou menší problémy a já jsem bohužel, jak snad, nevím proč, snad si mě to vybírá schválně, zrovna přímo na tomhle kompu, na kterém jsem to dělal. Takže to nedopadlo tak ideálně. První to začalo normálně, jak vidíte zde. Povyšování systému. Nějaké ty informace. Ono to vlastně probíhá tak, že první se připraví systém. Pak se nastaví stroje, odkud se má stahovat. Pak se získají nové balíky. To vás informuje pak, jaké balíky budou, že budou nainstalovány nové a budou zrušeny nějaké balíky a budou také změněny některé balíky. Máte pak to tam nějak tak přehledně, co bude zrušeno, co bude odinstalováno, nainstalováno. To si odklepnete a jdete dál. Ovšem, po tom všem, co jsem to udělalo, skoro nainstalovalo celé, tak mi to spadlo. Takže jsem musel resetit počítač, co se nemá dělat a co se mi ukázalo, vidíte tohle hnusné rozlišení, které je hrozně malé. První jsem se díval do Nvidia ovladačů. Špatný. Takhle to vypadat určitě ty ovladače nemají. Opravdu ne. Dobře, tak mi to spadlo a teď se mi ještě rozhodili grafické ovladače, si říkám bezva. Takže v displeji to nastavení taky nebylo a tak si říkám, ha, tak si přihodím ovladače. No jo, to by byla hezká idea, až na to, že to udělá tohle a nic. Tak jsem si říkal, no, co s tím budu dělat? A tak jsem si říkal, no přece balíky, které nebyly nakonfigurované, tak je musí nakonfigurovat. Samozřejmě, tak mi to hezky šlo. V terminálu můžete vidět, hezky to prochází. Pak jsem zkusil povýšení, zase dát příkaz do terminálu povýšení. Vytvoření stromu závislostí, všechno v pohodě, pak už tady bylo jenom, že některé balíky jsou zbytečné, tak je můžu odstranit, takže jsem si říkal, tak jo, tak se některé odstranil. Pak už jsem si říkal, s tím by asi neměl být problém, všechno by tam mělo být, nakonfigurované, teda už odstraněné, tak jsem dal reboot a udělalo se mi tohle. Group nenastartoval a byla tam chybička a já si říkám, no a já nevím, jak se ovládá, takže se musí na netu najít příkazy do groupu. Takže jsem si našel jsem si to a tak jsem si říkal, že si to ručně zavedu systém, samozřejmě, a vyskytla se mi chyba při zavádění ta, co byla tady k nahoře. Takže jsem to udělal jinak a řekl jsem si tak, že hezky si vezmu Live USB, no a hold, tam budu muset ten group doinstalovat. V tom už mám celkem zkušenost, takže jsem šel na to, našel jsem si, na jakém disku mám Linux, nebo na jaké části, tak. Když jsem si ji našel, tak jsem si ji už jenom tak hezky připojil. Takže sudo mount, všechno jsem si připojil.
pak už teda, když už to teda máte, všechny ty věci, tady hezky označím, tak, tak už si stačí nainstalovat group, takže group install dafsda, pak se mi to nainstalovalo, install finish, not error report, takže jsem dal exit a zase odpojil disk od toho připojení, propojení disku s tím. A najednou to šlo, říkám si báječné. Tak, co myslíte, jak mi to vyšlo? Group mi vyjel, takže jsem dal enter. Myslíte, že jsem spustil systém? V jakém stavu se mi spustí systém? Říkal jsem si. Vypadalo to dobře, najelo mi k Ubuntu 14.4, což by mělo najet. Takže pořád jsem jen čekal, jaké tam bude rozlišení, bude to celé pokurvené zase? Jenom se to tak maskuje? A vyskočila mi přihlašovací obrazovka a ku podivu to bylo na celý, ale celý monitor. Jak můžete vidět, tak si říkám, báječné, funguje to. Tak. Takže, jak můžete vidět, všechno funguje a je to paráda. Tím chci jenom říct, že povýšení je super, jde to samo a není s tím žádný problém. Ovšem, když se vyskytne problém, tak už je dobré, abyste o Linuxu něco věděli. Linux je super, že se pak může hodně věcí napravit a jde to. Ovšem, samozřejmě, chce to nějakou tu znalost a proto se nedoporučuje právě nováčkům používat povýšení a lepší je čistá instalace. Tak to bylo všechno a já se těším zase příště, když už jste poučení, proč je lepší pro nováčky čistá instalace a LTS. Zase příště, takže ahoj.